Dobrý den, jmenuji se Besip, ale to slavím 50 a tohle je můj řidič Karel. Nemůže vás ani pozdravit, musí se věnovat řízení. Víš, co to máš? Ale ne ty, prosím tě, nějaký krávě tady skočil tele na zebru. No já vím, jsi v přechodu. Na přechodu, Karle, na přechodu. Za jízdy nejes. Za jízdy nekus. Za jízdy netelefonuj. Když řídíš, opravdu si nečti noviny. Když řídíš, tak doopravdy nehraj ping-pong. Když řídíš, tak nehoň. Když řídíš, věnuj se prostě řízení.